Další video. Je to někdo. Dobrý den, vítáme vás u dalšího videa. Dneska to bude video z Dirty Bomb. Jo, to zná někdo, ne, je mi to uprdele. Jo, jděte si koupit hovado. To co bylo? A jsme rovnou v bitce, takže je to net pestrý. Žádná zdržovačka. To co? Tremastra. Hej, ty to nesejmuj, jo, ty jsi šlama. Ty krásu, já jsem nemohl tak skropit. O, kdyby byl za Kiru. Tam šlohnu laser. Nebo spíš šláhnu. Šláhnu. Mahnu. Ty svině. Já mám rakovnici, to nedáš. Dám. Ale zavili mě zadu, no. Asi, musí ho. Kriketka. Já už si myslím, že to je nějaký péro. To je kriketka. Dobrá zbraň na blízko, ne? Já dám někam orbital sem. Třeba. Třeba to někoho trefí. Asi ne, ale. Se divil. Čebujou. Tam byl někdo. Co tam dělají? Jsou mrtví. Tam hulej. Tam mrtví. Oni si tam hulej. Tam kotví mrtvoly. Ty vole. Je dobrá hláška, ne? Kotví tam mrtvoly. Jak bys to jinak nazval? Tady ta zbraň má jednu věc na hovno. Je střílí po 3 nábojech. To je dobrý. Tak to máš debilní. Ty pičo. Už jsem myslel, že mi to zajede. Ono by ti to vojelo. Zhebni. Ty vole, mohl chcípnout. Tam jsou ještě 2? Hej, co se, víš, čemu se divím? Že jsi někoho sejmul. Já se divím, už se to vybouralo. Sorry lidi, ale dneska to byl takový fail. My Jeden jsme se předtím něčím tlemili. Že jo, má stres litér, jo. No. Jestli jste viděli minulý video u mě na kanále. Ty vole. Jestli jste viděli minulý video na kanále, tak dejte like. Jo, dejte like. I tady tomu dejte like. Už se divil, kdybyste tam ten like nedali, protože to je taková prdel. To je nemožný. A dejte like samozřejmě i Martinovi. Ej, víš, co se mi zdálo? Že šla na toho chlapa s nějakým papírem na záchod. Ty vole, taky padalo, že to měl srolovaný hajzl. Ta rychle končila. Měl srolovaný hajzl. Papír. Hajzla papíra. Otevřu tu lidi a co myslíte? Vysací hajzl. Běž k mámě, do díry znova. Ty za to red a je mi to ale déno, já mám rád odstřelovat. Nebo nemusím odstřelovačka, mám rád takhle ty poloautomatický. Jo. Pušky mám rád. Ty je tam kropí dobře. Pušáky. Jsem se zabil. Si dali jet. Když ležím. Je to divný. Je no. Víš, co umí moje červený oko? Ne. Tohle. Jo, vidím. Máš červený oko, jo. Ty tam lítla moucha, ne? Počkejte, tak. Super. Já mám jedno Končím. Mám jedno hátko. Jak dneska možná natočíme ještě jedno video, ale není to jistý. Hop. Tam jsou. Hej, co tam děláte? Jedou pojízdným šulibrkem. Pick up an objective. Co s tím, že vzal objective jako? Vzal pick-up. Pick up. Nevím, jak by vzal auto, ale to je divný. Bloody objective. Říkal, že jsi mladý objektiv. Jste asi je to koupit auto.
Rehino? Já tady nechci Rehina. Ne, Ne, ty nechceš jezdit s Rehinem. Já nemám rád nosorožce. Ne, Ne. ať to divný. Co? Já to chápu, že tank se jmenuje anglicky Rhino. Proč? No jako, že... Má plesnivou prdel. Sorry. Rhinorem. Já se nedivím, že se to jmenuje Rhino, protože... Říkám, on je na tebe s vysacím hajzlem. Ono si sebou mísu. Ale jo, to bylo Rhino. On vždycky, když do nich nastřelíš nějaký kulky, tak oni mají s sebou nějaký toaletný papír a oni vždycky jdou za rohem se vysrát a jdou na tebe. To jsou bugy. To říkám, vysací hajzl. Bugy jak kráva. Co je takový bugy? Bugiství. Bugy jak Rhino. Já jsem někoho sešel tou pistolí s bugama. Počkej, za chvíli jsme tu. Čau. Jsme tu. Stačí ho dobře využít. Jo. Musíme využít jakýkoliv stojan. Bugy. On nosí s sebou nějakou tašku. No vyžrali, jo. On nosí s sebou nějakou tašku. On asi vystoupil z Air Force One. Z čeho vystoupil? Z Air Force One. Z prezidentského letounu. To je Air Force One? Jo. Prezidentský letoun? Jo. Ježiš, já jsem nějaký Chuck Norris. Chuck Norris. To ber takový hápka, jo. Bratranec a.k.a. Šašek Norris. Bratra Norris. Sorry lidi, že s vámi nemluvíme a tak, ale... To se nedá. Jo, no. My se proto musíme něčím tlemit. Nebo jsme nepřežili ani 1 sekundu. Jako fety bez jídla. Máte na tu scénu s fety, jo? Jo. Byl jsem hladný nejdíl ve svém životě. 10 minut. Už se to nebaguje. Zkrátka. Se to baguje. No, kašlu, se natočíme pejdy, protože to jako... Taková babka střílí, ne? Babka na trhu. Zbrojená. Já jdu připadnout Jirku babicu. Či máš s mému pánvičku. Abych řekl, už nedělejte řízky. Kazíše. Jsou zkažený. Odneseme mu pánvičku a dáme to asasinovi. Zabalíme nějakou. To sorry lidi, ale to nejde. To je v prdeli. Kasička, otevřem jednu. Snad. Otevřeme kasičku, narveme tam práchy. Už nějak musel mít. Jo, no. Sorry, že nic nevidíte, ale my taky ne. Jo, vidíte to. To je vaše máma. Ale bychom měli natočit Happy Wheels. Hej, dobrý nápad. Nějak uděláme takovou sérii, že bude natáčet online hry, takže se těšte. Pokud přitom neumřem smíchy. No, obávám se, že umřem. Obchodoval jsem s tebou dobře. Ahoj. Hoven. Pytel hovin. Ty myšlenka, ten pytel hoven. Potřebuju s vámi fotky do mého kalendáře pytle hoven z celého světa, víte? Já jsem takový umělec. Hej, tak to... Já jsem to pěkný a vy jste hovno. Já jsem to pěkný a ty hovno. To dostaneme nějaký hovno, že jo? Nebo něco legendárního. Škoda, no.
Phoenix! Jdeme na nic. Phoenix pro dubbing. To už mám několikrát, že by byl aspoň tady ten. Phoenix. Vidíte, to je váš bratr. Tady to je normálně, tady to je teplouš. Cože? Ukáž. Aha. Klasika teplouš. Víte, jakou má tu hedku? Vypadá jak zubař. Sorry lidi. Víte, proč má takovýhle ten plášť? Protože to je Dalaj Lama. Úchyl jak vyšitej. A nepobožnej. Že má takovýhle oblečení. To je pilu, taky proti... On si hraje na nějaký... To je antikoncepce, ne? Jo no. Antikoncepční helma. Proti stresu. Proti stresu. Protistresová. Sorry lidi, ale tady to prostě, to je dneska díl. Jak to je to hovado? Jo, driller, on má drill v ruce. Bude drillovat prstem. Bude si prsně drillem. Vaši, my to tady asi ukončíme. Hoši a holky a děvčice. No, takže my to ukončíme, sdílejte to, čekujte to A pomozte nám vytvořit nový pohlaví ženský. Jo, takže Čau. čau. Kočičky.